A nedržím palce, Maňas, ale. Ale tam je jama, tady u stromu. Z druhé strany. A přijdu. Jo, zapni si ten čerpadlo. Tu u stromu je největší jama, není? To se zdá. A nepasy se ten se vrátí. Čerpadlo běží. Nemáš suché ponožky už, nezapomeň. Ne, Joši, řízej. Jede kam nechce, ale jede. Jednou už se dá couvat. Přírodní památka. To je klasika. Stabilák. Jak mu stříká ta voda od zrcátka. Jo. Tak to už ne, tam je velký zráz asi. Čerpadlo, vole, farboxu a že nehadičkou urve. No, nevím.